Taťánou Míkovou. Taťáno, o víkendu se má počasí zkazit. Bude přát alespoň pátečnímu zatmění slunce? Bude, Danielo. Nad většinou Česka předpovídáme v době zatmění jasné nebo skoro jasné nebe. Výjimkou by mohly být Krušné hory, kde se jako první objeví mraky z Německa. Detaily hned po znělce. Dobrý večer. V pátek se mezi Zemi a Slunce dostane měsíc. Zastíní zhruba před 11. hodinou dopoledne až 3/4 slunečního disku. Kromě vykousnutého slunce se to projeví i ochlazením. Teplota vzduchu totiž bude o stupeň nižší, než kdyby slunce normálně svítilo. Počasí bude pozorování většinou přát. Tohle je předpověď oblačnosti. Morava a Slezsko oranžově. Tedy jednoznačně nebe bez mráčku a skvělé pozorovací podmínky. Severozápadní půlka Čech sice bude mít na obloze lehký bílý potah, ale většinou skrz něj bude vidět. Jedinou výjimkou jsou právě Krušné hory. To je na zelenalý odstín. Sledování zatmění, tak raději nespoléhejte, že tam půjde. Na horách dnes měli další den jarního lyžování. To znamená, že se jezdí na těžkém mokrém sněhu nebo hlavně v ranních hodinách na ledových plotnách. Třeba na Šumavském Zadově odpoledne teploměr ukazoval 7 stupňů nad nulou. Dostatek přírodního sněhu a sýzdné stopy už mají jenom nejvyšší hory. Krušné, Krkonoše, Jeseníky a Beskydy. Na sjezdovkách je potom sněhu většinou víc i s tím technickým. Právě pod horami mají taky řeky a potoky normální průtoky. V nížinách je ale tak jako třeba tady v Moravě na současnou roční dobu vody málo. Tak 20 až 50% normálního březnového průtoku. A jak se má počasí vyvíjet dál? Nedělní ochlazení nebude zdaleka poslední. V páry studeného vzduchu budou pokračovat, jak vidíte, i v dubnu. Podle dnešních podkladů můžeme čekat na Velikonoce například docela teplo. Dokonce i 15 nebo 16 stupňů Celsia. Pršet má nejvíc až po jarních svátcích. Pátek začne astronomické jaro a tak není divu, že hlavně ve slunečných dnech je už vzduch plný pylových alergenů. Aktuálně kvetou olše, lísky, tisy, topoly jasany a taky cypřišovité konifery. A ještě úžasné záběry z noci na dnešek. Na nich uvidíte, že polární záře se může objevit i u nás. Vyvolaly ji nabité částice, které při svých erupcích poslalo tento týden k zemi slunce. V Česku ji moc často neuvidíte. Detaily ukážeme v Událostech. A teď se pojďme podívat na to, co jste nám poslali na sociální sítě. Východ slunce je z Plzně. Taky druhý obrázek je ranní a je na něm vidět námraza. Ta je ovšem z Uhersko-Hradišťka. Podíváme se i na další snímek, kde je dobře vidět, že i vy si všímáte hladiny řek, respektive nízké hladiny. Tohle je Radbuza v Horšovském Týně. My si prohlédneme taky sluneční disk. Oproti včerejší sluneční bouři už na něm dnes byly jenom docela nepatrné maličké skvrny. To jsou ty černé puntíky. Novohradské hory na posledním záběru. Tam uvidíte, že se vzduch prakticky nepohnul. Bylo bezvětří a hladina jako zrcadlo. Teď se ale podíváme na družicové záběry. Na těch je vidět hodně oblačnosti, zejména v oblasti Pyrenejského poloostrova. Trochu se otáčí taky nad Černým mořem. Tam je to ale doprovázeno daleko studenějším vzduchem, takže na pobřeží Černého moře dnes i sněžilo. Jinak nad Pyrenejským poloostrovem se sice taky ochladilo, ale teploty jsou tam podobné jako u nás v České republice. A jak to bude pokračovat dál? Na okraji oblasti vysokého tlaku vzduchu i nadále málo mraků. Pro Česko žádné a západně nebo východně od nás vždycky jenom na chviličku. Počítáme tedy s tím, že první se ukážou v pátek odpoledne a na večer a hlavně potom v sobotu a v neděli. K tomu se dostaneme za chvilku. Biometeorologická předpověď je pro zítřek na dvojce a slunce vychází 6 minut po 6. Noční počasí jasno nebo skoro jasno a minimální teploty i pod nulou. 1 až minus 3 stupně Celsia. Mrazivé ráno nás čeká i v důsledku toho, že bude slabý proměnlivý vítr. Zítřek si necháme na závěr, jenom se podívejte, že teploty budou mezi 9 a 13 v odpoledních hodinách. Páteční počasí 10 až 14 stupňů Celsia. Na obloze ráno můžou být ojedinělé mlhy, jinak převládající skoro jasno nebo polojasno, s přibýváním mraků hlavně odpoledne od severozápadu. V sobotu už polojasno jenom na východě, postupně oblačno až zataženo a přidá se taky déšť. Ten by měl být zhruba od 1000 metrů nad mořem, postupně sněhový nebo smíšený. V neděli čekejte déšť se sněhem už od 700 metrů nad mořem, ale oteplování začne znovu od pondělka. Závěr, zítřek, jasno nebo skoro jasno, bez deště. Teď už Události.